víkendový workshop o taneční improvizaci, kde jde o cestu z toho udělat krok někam jinam, krok do neznáma, a ve chvíli, kdy to uděláme, tak nás to přivede k novým možnostem a vidíme ten život úplně jinak. Který se děje vlastně vevnitř, a přes ten pohyb jde potom ven. Ven z toho těla, ven mezi lidi, protože dochází ke změně, která je viditelná. Přes uvědomění sebe sama.